Tento pořad vám přináší firma Hofmann, Chrudim. Přeju vám hezký den, ráda se s vámi opět po týdnu setkávám u koktejlu, u pravidelného pořadu pro ženy. I dnes bude řeč o módě, i když z trošku jiného úhlu pohledu. Móda to jsou butiky, šaty, manekinky, módní časopisy, ale také módní fotografie. A na tu se právě zaměříme, protože to není jen tak udělat dobrou módní fotografii. A jak se dělá, to se zajdeme podívat do Chrudimi. Tyto modely i manekinky vám asi budou povědomé, ať už z modní přehlídky v Chrudimi, či z minulých koktejlů. Dnes se na ně ale zaměříme z jiného úhlu pohledu, jako na módní fotografie. Zvykli jsme si nechat se informovat o současných módních trendech fotografiemi v časopisech. Podívejme se, co takové módní fotografii předchází. Ve firmě Hofmann jsme našli ateliér, kde se manekinky na fotografování v klidu a příjemné atmosféře připravují. Nezbytný je čas na úpravu zevnějšku, takže většinou je přítomna i kosmetička a kadeřnice. Každý model vyžaduje odlišný účes i líčení. Manekinka se tak může proměnit z romantické víly v záhadnou osudovou ženu či rozpustilou dívenku. Ale pozor, začíná to nejdůležitější, samotné fotografování. Tady už záleží na tvůrčích schopnostech a fantazii fotografa. Ale, a to vám potvrdí všichni zúčastnění, i na porozumění a pohodě při práci. Teď prosím sexy. Nebude mi to náhodou pěkný chlap. Tak, jo. Tyto modely firmy Hofmann už znáte z minulých koktejlů. Jsou z dílny návrhářky Mirky Talavaškové a jsou určeny pro společenské a večerní příležitosti. Jsme vyzvěděli, že takových snímků udělá třeba 200 i více a z nich je tak 10 opravdu dobrých. Než se tedy podíváte na modní fotografii v časopise, vězte, že tomu předchází práce celého týmu lidí a výsledek je souhrou všech zúčastněných. Mějte se tam tím směrem. Víte co, já na ten špek na pravou ruku. Tím to vyřeším nebo dvě věci najednou. Jo, víte proč? Ono to bude i logicky, když budete na levé straně toho. Tohle všechno je zhruba potřeba, aby vznikla kvalitní umělecká fotografie nějakého modelu nebo oblečení. No a my už se teď jenom můžeme podívat, jak to dopadlo. Aby člověk rozuměl módě, měl by ji vnímat v celém její historickém kontextu. Takže teď by neuškodila taková chvilka pro poučení. Přeneseme se do konce 19. století a podíváme se na období takzvaných honzíků. V
období Honzíků se klade důraz na zdobnost sukně. Silueta postavy se zužovala, živůtek byl přiléhavý a u krku uzavřený. Aby pas byl co nejtenčí, nosila se šněrovačka. Patří k nejstarším kusům prádla spolu s korzetem. Pod sukní bylo někdy i více spodniček a k ním se nosily vyšívané bílé košilky do pasu. No a co říkáte těmto spodním kalhotkám, či spíše kalhotám? Rozhodně sexy, že? Dnes by takovéhle prádlo bylo asi dost nepohodlné a teď si představte třeba sport. I v té době se chodilo koupat, jezdilo se na kole, copak se asi přitom nosilo? Koncem století se i na malých městech vyčleňuje zvláštní oblečení pro sport. Tím se začíná prosazovat reformní móda, která respektuje tělo a nedeformuje ho těsným korzetem. V této době vzniká i předchůdce podprsenky, ovšem toto je sokolský kroj, uniformy byly ve velké oblibě, vzbuzovaly obdiv a těšily se vážnosti. A pomalu se dostáváme k secesi. Období přelomu století, období vynálezů a převratných změn. Ruční šití pomalu střídá strojové, takzvané šunkové rukávy nabývají bizarních rozměrů, živůtky jsou krásně zdobené korálky, výšivkami a mašlemi. Typickým znakem u secesních šatů je stojáček a hlavně fyží. Vynález šicího stroje umožnil větší zájem o módu a její rozkvět. Secese zavedla kombinace úzkých sukní a ozdobných halenek, většinou s krajkovinou. Klobouky měly téměř stejný průměr jako sukně. Bohatým širokým účesem dáma docilovala vzezření chryzantény. Že něco vychází z módy? Nezoufejte, protože každá se několikrát vrací. Tak to už je v dnešním koktejlu všechno. Loučím se s vámi, přeju vám jen samé klidné a příjemné dny a budu se těšit na shledanou opět za týden zase u koktejlu. Tento pořad vám přinesla firma Hofmann, Chrudim.